Instinkt nevec správne, jenom som si to ešte nedal všechno dohromady. Ale dal sa niekoho napojenýho na mafii, nebo prostitúci, nebo policii. Marfy tu se ptal na všetnici. Musel som ho zastaviť. Čeká, že to nájdeš. Človek nikdy neví, byl si polda. Lidi bývají neopatrní, třeba zapomenou, že se fotili se svou obětí. Co to blávolíš? Na svým místě bych čula nenechal vyblisknout mě v biloxi s čeri Leplankovou. Ale sluší ti to tam. Co tu ksakro chcete? Jsme tu kvůli nám, pane Dusete. Prověřili jsme všechny nevyřešené vraždy žen v okolí dálnic za dobu, co jste sloužil u státní policie. A to ještě nemluvíme o Kelly Drummondovi, nebo Amber Martinezovi a Luči Rádovi. Na co si tu hraješ? Rouzí řekli, že máme nůž, který zabil Cherry Leblanco. Ten nůž tam nebyl, opravdu. Já říkám, že byl a že jsou na něm tvý otisky. Je tak takhle. Vy jste se s tou mexickou čůzou na mě domluvili? Ne. Marci, převezla ti jen moje maličko. To se vzhůru. Pofre, tak bude to? Čarokezky. Nechápu, proč jsi to na mě ušil? Zamyslíš, jen hoube. To takhle 65, když přišel hurikán. Vzpomínáš? Jak jste donutili Dewita Prejžána běžet s tím